V Real Steelu měli dobrý nápad a dali do prodeje samotný čepele Bushcraftů. Jednak s tímhletím plochým výbrusem a jednak s tím klasickým Scandi výbrusem. Ono není problém si ten nůž očesat, ten D2, střenky zahodit a udělat si jiný, ale možná chtěli taky podnítit fantazii kutilů a domácích výrobců nožů. Ty čepele vypadají moc krásně. Udělali je ze Sandviku 1428N. Tady asi půjde hlavně o nerezovost, protože ta D2 není plně nerezová. No, určitě se z toho dá udělat překrásný nůž. Materiál, tak jak se komu líbí. Byly by hezký bolstry. Všechno, i když to je vždycky náročnější s těma bolstrama, ale všechno je připravený. Tady jsou díly pro nejtky. Variant je mnoho.